Dominiku, teď ten mobil pryč. Už je 40 minut a pak mi nejde paměť. Jo. Ty to natáčíš? Ne. Ty ne, nelezu. Dominik. Vidíš kameru? Ne, prosím, nenatáčej to. Tak co, tak podlezeš to, nebo to ještě vytřeš víc? Zatím to jenom vytíráš. Ale tím pryč s tím mobilem. Děláš kliky? Ne. Ale oni to natáčí, tak jim na ten mobil. Já vás tak Už to je.